Domov mohou být sběratelské předměty, místa, na které se rádi vracíme, nebo lidé, které milujeme. To je jako jednotlivý dny. Tyhle ty samý. Co pro tebe znamená domov? Domov mi byl včera víc než ničím a zítra mi bude míň než vším. Kapka stékající po půlnočním skle představuje pomývost lidského bytí. Domov. Domov mohou být i hodiny v půlnočním kostele, odbíjející nikdy nesněné sny osamělých tuláků brázdících na prašných cestách při měsíčku, který jako Hórovo oko schlíží na jejich prázdné životy a jejich otrhaný šat. Díry, které nosí v srdci, nikdy nekrvácely, ale ani nikdy nebolely. Jejich osamělost je vinou nás všech, těch, co jsme kdy přihlíželi bolestnému skučení větru při dlouhých říjnových nocích a krásných listopadových jitrech a mlčeli jsme. Kapkající po půlnočním skle představuje nepoznatelnou existenciální absurditu lidského života. Počkám dole. Moc mě mrzí, že jsem tě opustil. Byl jsem zamilovaný a vůbec jsem si tě nevšímal. Tohle jsi vůbec nezasloužila. A nevím, jak jsem něco takového mohl udělat. Jsi tak úžasná. Tvé video je úžasné. To video jsi ty. Je to to nejlepší, co jsem kdy viděl. Co se děje? Eli! Jdi do nemocnice nebo tak něco. Ne. Potřebuješ jen operaci nebo tak něco. Jestli chceš pomoct, tak mi pověz o tom videu. Táhni! Jestli mi chceš pomoct, tak mi přečti to video. Táhni k čertu! Ali! Tati, prosím! Úžasné video o domově popisuje autor svoje nálady a zážitky z domova. V průběhu sledování videa domov jsem cítila hodně emocí. Pocitovala soucit k mnohým postavám. Nejsmutnější ze všeho jsem se cítila, když jsem sledovala nudné pasáže domova. Věděla jsem totiž, že se autor snažil odvést pozornost svého vlastního smutného příběhu. Alespoň na chvíli. Tohle video mě donutilo přemýšlet o mém vlastním životě. A jsem za něj šťastná. Osamělá kapka stékající po půlnočním skle představuje milostné verše, které byly tisíckrát napsány, ale ani jednou nečteny.